to všechno začalo. Prostě, když se člověk zamyslí a vezme současnost a vlastně s tou historií, jo, tak to začalo vlastně tím, že mě trklo hodně věcí, že už jsem něco o tom slyšel. A jak? Já jsem poválečný ročník, čili neměl jsem šanci tady to zažít, ale měl jsem různý přátelé díky tomu, že jsem měl učitele, který byl pilotem RAF, stíhač, který vlastně tím, že mě vyučoval a tak, tak postupně jsem se seznámil s chlapem, který lítal v bombardáku, byl to navigátor. No a následně jsem se dostal k lidem, kteří dělali za první republiky, čili všechno se jedná o ročníky kolem roku 1900, 1890, 95, jo, až jako 1910 a tak. A tenhle ten byl ročník nějak 12, můj učitel. Takže všechno tohle jsou chlapi, kteří všechno vlastně tady to zažili. Některý i první válku. No a skutek byl takovej, že jsem se seznámil přes tady tyhle ty, přes ty moje letce, jsem se seznámil vlastně s vojákama z první republiky a současně s kriminalistama, s četníkama a tvořili takovou partu starých dětků, důchodců. No a já jsem mezi ně mohl chodit, měl jsem určitou důvěru od nich, protože když mi dávali vlastně ty piloti, tak to ráno se mezi ně zapad. No a oni se slejzali pravidelně tak jednou, dvakrát měsíčně, celý léta. A já mezi ně občas zapad, čtyřikrát, šestkrát za rok. A vždycky něco řešili a vzpomínali. A jakmile se nakousla nějaká otázka, tak rozprávěli. A už s takovým určitým nadhledem, což bylo velmi zajímavé, že prostě sice si zanadávali normálně na některé věci, ale už to bylo prostě jiný kafe. No výsledek byl ten, že začali probírat taky, jak ten 48. vlastně začal. Tak šli trochu do minulosti a vzpomínali na to, že když zahynul konkrétně Heydrich, tak já jsem připomněl, že jeden z mých učitelů, se jmenoval Jakl, přišel do rodinu, že mu ji popravili a že byl vlastně v Hánově týmu, který vlastně vyráběl atomovou bombu a to byl český, de facto by se dalo říct Einstein. No a oni o něm něco věděli. Neprozradil nic, přestože přišel o dvě dcery a o manželku. Tím pádem vlastně se rozhovořilo o tom, jak se tady udávalo, co všechno vlastně bylo po Heydrichiádě, že veškerá sestava, to znamená justice, úplně té nejvyšší vrstvy, museli být, aby se udrželi ve funkcích, museli prostě podepsat přísahu a hitlerovskému Německu. Takže to nebyla žádná sranda. Až prostě všichni slíbili, jako dali slib Němcům a de facto to bylo až tak, že veškerý vládní, kdo chtěl dělat ve vládě, to znamená, ať to byl na magistrátu, nebo ať to byl kdokoliv, tak normálně prostě vládní úředník, tak vlastně ten slib musel držet. Samozřejmě u těch nižších, to znamená u nějakých starostů potom a na venkově nebo tak, tak tam už se na to tolik nedohlížel. Ale v celku, co ten kriminalista třeba, ten starý pán říkal, že 80% de facto tady těch vládních úředníků byli vlastně skutečně pod přísahou Německé říši. A že ti vlastně udávali, trestali, posílali lidi na smrt. Za to měli normálně vlastně různé výhody, prebendy, včetně bytů, po židech a všechno. Víc malý Berlín. A právě to taky dali najevo, že malý Berlín de facto po válce
byl osvídený jenom samýma vlastně tady těma kolaborantama. Jo, že tam bylo málo lidí, kteří si vyměnili byt nebo něco, který tam vlastně nezapadl, ale v skutečnosti všichni tady ty byty po židech dostali kolaboranti. No, tam to bylo jednoduché, tam je to přehnali přes koleje na nádraží Bubny a šli do Terezína, ti židi. A ti z toho těžili. A jenom na okraj, potom v roce 48, když de facto se tady vytvořil ten rádoby převrat, tak už 80% vlastně komunistů figuroval z toho Malého Berlína, čili kolaboranti. A ti chlapi, když se to probírali, tak řekli, že mezi dělnictvem, jo, který vlastně byli předáci a různě tady tyhleti, tak vlastně bylo tak 20% udavačů, ale současně, že to odpovídá i procentuálně, kolik tam bylo komunistů. A nejméně komunistů bylo na venkově. A tím pádem vlastně, že kdo byli skuteční vlastenci, tak byli spíš venkované. Ale justice ani jeden. To nebyli vlastenci, to byli prostě fašisti. Čili přesně. No a kolaborace, moc, všecko normálně prostě a takhle vlastně to bylo. Takže všichni tady tohle mi popisovali a mě to začalo tanout na mysli. Říkám, sakra, teď všechno se opakuje. Všechno se opakuje. V roce 46, když byli národní správci, tak chlapi rozprávili o tom, že jak vznikly vlastně ty lidové milice a zhodli se v názoru v tom, že ti národní správci měli prázdné kapsy, ale byli to rodinní příslušníci nebo prostě přátelé, nebo aby moc nemluvil, že třeba znal nějaký jako vzdálený historie, jak udávali, tak se z nich prostě stali najednou národní správci a že si tam mohl pomoct. Že ti národní správci začali rozprodávat firmy. A tím komunisti, aby se tady to nestalo, tak vytvořili lidové milice na ochranu vlastně tady toho majetku. A ten majetek vlastně ochraňovali tady ve městech lidové milice vlastně vytvořený na základě zlodějny, kterou kryli vlastně ta justice. Ty to neřešili. Veškerý tady ty údaje se až úplně strašně krejou. A v roce 89, když se to tady vlastně zvrtlo uměle, normálně vlastně převrátilo, tak vlastně zase tady ti děti šmejdi, kteří seděli, to znamená už jejich děti a vnuci a tak dále, ale stejný lidi, stejný jména se furt opakujou. Jo, takže když se to zvrtlo, aby přišli k majetkům, tak tady byla jedna věc. První, co bylo, tak právě naopak rozpustili lidové milice na ochranu majetku. A ten majetek potom přešel do cizích rukou, čili normálně do cizích rukou zase těch, kteří na tom těžili. To znamená bývalí ředitelé, bývalí tohleto prominenti KVSČ, ale kteří měli zase pozadí vlastně tady tu špínu. Já jsem měl problémy s komunistem. V roce 89 jo, jsem měl dost velmi špatně jako... Měl jsem být pomalu popravený, jo. Nebudu rozprávět proč, prostě psaní, víc nebudu komentovat. Až se dostanu zase do styku s někým, tak mu to vysvětlím. Výsledek byl ten, že ten ředitel, teď de facto jeden pracovník, který byl u KSČ a měl vlastně taky na starosti normálně personální, tak navrhli právě mé potrestání, čili bych přišel o kejhák. Po roce 90 byli tvrdí kapitalisti. Jo? Takže to jsou takové zkušenosti, které je potřeba normálně vlastně se nad tím zamyslet, proč, co a jak, jak to vznikalo. A když nakousnu, tak normálně tady ti chlapi taky rozprávili, jak si vážili třeba Mašína starýho, který vlastně za války zahynul, že to byl pan někdo,
Jo? A výsledek byl ten, že nemohli přijít na jméno jeho synu. Že to byli kamneři, že ty vlastně rostli pro oprát. Že to, co tady dělali, že vraždili vlastně lidi, kteří byli normální vlastně ve službě, policajt, který byl svázaný, nebo úředník, tak normálně ve finále mu podřízli krk. Jo, takže oni o tom věděli dost věcí. A právě ten kriminalista, ten mi rozprávěl i, ne mě jenom, ale rozprávěl to těm chlapům. Některé věci prostě tenkrát si nedali normálně vlastně naplno říkat. Takže to, co bylo vlastně u stolu, tak to tam taky zůstalo. To znamená v našich pamětech, a takže co jsem vyslechl, tak jsem nepouštěl. Jo, to bych ublížil těm lidem. Takže rozprávěli vlastně, jak se vyšetřovalo, co všechno se dělo, že měli možnost nahlídnout do archivu gestapa. Jo. A to bylo de facto na příkaz normálně vlastně přes Gottwalda, protože ten viděl, že vlastně, co má vlastně za verbež kolem sebe, že vlastně místo, aby skutečně vedli, jako pro národ pracovali, tak normálně pracovali pro své úspěchy a zakrytí vlastně špinavostí, justice a všechno, ten spol. No, dopadlo to následovně, že když se to doneslo tady těm, protože to bylo propletený strašným způsobem, no tak i tady ten kriminalista skončil v Jáchymově. Ten voják, ten plukovník, dědek taky, tak ten skončil u lopaty. A všichni tady tyhle, kteří lecos viděli, věděli, tak prostě byli odejíti. Někteří odejíti tak, že šli prostě do basy, a někteří prostě na dost let. Jo. Takže to jsou věci, které de facto, to bylo úplně neuvěřitelné. Jenže vtip je v tom, že všechno už se dělo pod hlavičkou komunistické strany. Za války to byli prostě nacisti jak vyšitý, posílali lidi na smrt. Teď tady přišlo 300 tisíc lidí o život. A najednou prostě jsou z nich po roce normálně 48 komunisti. Co to je? No takže de facto tím se vlastně všechno takhle zvrtlo a všechny tady ty vlastně špinavosti a všechno skončilo na zbytě komunistů. Přitom ty do toho nebudí zasahovat. Jak může chlap, který je u soustruhu, nebo prostě tamhle dělá, povětšinou to byly ta základna hlavní, tak to byli normální komunisti, kteří dělali předtím, dělali i po převratu u soustruhu, jak může ovlivnit normálně prostě smrt tolika lidí. Jo? Takže věci se měly tak, že vlastně tady ti šmejdi, jo, se zlikvidovali, jak generála Píku. To byl vlastenec jak hovado, to prostě to do nebe volající. Jo? A oni ho zlikvidovali. Horáková byla v koncentráku. Dost věděla. Tak ji potřebovali taky zlikvidovat. Protože ona věděla o těch, že oni museli zlikvidovat z toho důvodu, jo, aby blábolila nesmysly, že spolupracovala, že pohrozili, že zlikvidují její rodinu. To se běžně dělo. A tím pádem vlastně tato justice odstraňovala z cesty lidi, kteří by je mohli prolátnout. A to se děje dnes. A to se děje v současnosti. A když si vlastně veznete tady tuto situaci, potom kde jsme? Jo? Takže po roce 48 ti chlapi rozprávili, jak některý tady ti de facto, jako v současnosti Kalousek, Topolánek, všichni tady tíhleti, ať to byl Ježek, ať to byl prostě kdokoliv z tady těchhletěch, nebo Klaus, všichni ti, kteří nakradli miliony, tak zdrhli. A stali se strašní antikomunisti. Byli potom ve Spojených státech, bojovali proti komunismu. A třeba Tigrit a všichni. Ale oni tady byli a vlastně měli normálně nahamněný prachy a Gottwald udělal tu věc, že vlastně vymyslel tu měnu. No, toho stálo život. Podle těch chlapů, jo, byl údajně Gottwald naprosto zdravý. Měl nějaký neduhy jako každý člověk.
ale udělali z něho, že měl syfilis. A všechno možné. Jo. Prostě úplně neuvěřitelné věci. A všechno jde normálně udělat, protože když jsou doktoři úplatní, v současnosti jim tehdy nebyli, takže napíše normálně, prostě někdo se zastřelí nebo někoho zastřelej, tak mu tam napíše, ono zemřel na úraz hlavy. Takže to se děje i v současnosti. Ano, zemřel na úraz hlavy. Oni ho zastřelili třeba, takže nebyl to úraz hlavy. Není to, není to lhaní. Takže vlastně to se děje do současnosti. No a ti, kteří vlastně zdrhli, tak se stali antikomunistama, jak vyšitý. Ale proč? Protože přišli o majetky. Teď, když by normálně přišel Kalousek o majetek, a kdo mu ho třeba sebere? Když mu ho sebere třeba, já nevím, Okamura, ale Babiš, nebo kdo prostě kdokoliv, tak to bude největší nepřítel. Bude tvrdit normálně prostě, tady ty to jsou zločinci, to prostě... Největší nepřítel. A tohle právě se přesně stalo po 50. roce. A ta měna peněz, která byla, tak měla vlastně vygumovat tady některý ty, které měli ulitý prachy, měli kufry peněz. Oni byli už za kopečkama a ty už tam měli vyměněný normálně v dolárkách a v librách a všude, jo. Takže tady ty děti už byli za kopečkama, ale ty, kteří jako šmelináři a různí tady ty děti, ti to nestihli, tak měli kufry peněz, kterýma mohli krásně topit a aspoň se ohřát. No takže a to je do současnosti. A když si to člověk potom sesumíruje, to, co jsem vlastně slyšel od těch lidí, jo, a šoup jsem na papír, tak říkám, sakra, teď on říkal tady to, ten říkal tady to, zhodli se v tom, teď ono to je skláračka, to pasuje přesně. Ale tady, to je přesně ono, a právě tady ti děti rozprávili taky, že základ je vlastnit to, co udělal Gottwald, jo, vlastně, že tady potom vznikla jedna banka. A tím pádem odstřih mraky peněz, to není z mý hlavy, jo, že mraky peněz vlastně odstřih normálně od zahraničí, jo. No a... Říkám, já jsem se toho dověděl za ty roky, člověk, já jsem s něma chodil víceméně více jak 15 let, takže to byly takové věci, řešili od prkotín až po normálně opravdu vysoká politika a žádní blbci to nebyli, protože já jsem třeba konkrétně dělal vysokou školu, kterou jsem nedělal, ale ti lektoři byli všichni z první republiky a oni normálně ekonomové a všechno. To člověk žasne vlastně, co se tam dověděl. Takže komunisti to vzali sice svým způsobem za dobrý konec, jo, a co tady vybudovali, mraky věcí, co ještě do dneška se furt rozkrádá, a už je to vlastně kolik let, je to 28 let a furt ještě co krást, jo. A tady mě vždycky pobaví třeba ta Němcová, jo. Ona krade v rohlíky a je to boj proti komunistům, jo. Což normálně, ona se nějak tak měla vyjádřit. No, já říkám jednu věc, že kdo nemakal za komunistů, makat v současnosti nebude. Kdo kradl za komunistů, krade i v současnosti, ale už úplně jinde a v jiných formách. Dřív ukradl pytel cementu, dneska si ukradne cementárnu. Nebo cukrovar. Jo, takže prostě... To jsou takové věci, ať mi někdo tvrdí, že to není pravda. Jo. No takže je toho
strašně moc, proto jsem to hodil na papír. A ať se to líbí lidem nebo nelíbí, mě to je šumák. Já to neřeším. Když si to rozeberou ti lidé, přijdou po informací a spojí si ty jednotlivý postupy dohromady, a pak to do sebe zapadne a pak si vzpomenou, řeknou si, aha, ono to třeba nebylo tak. A normálně já to dal na papír a každý, ať se udělá obrázek svůj, protože říkám, já ten 48. když mi bylo něco přes rok. Jo, jak si ho můžu pamatovat, ale zase díky tady těmhle těm starým páprdům a prostě opravdu vysoko normálně prostě postaveným lidem, myslím jako rozumivě, jo, že měli všichni dost vysoký IQ, žádní blbeči to nebyli. Nějaký kriminalista přece nebude normálně mít IQ 80, jo, nebo 100, jo, nebo stíhač, ten se musí v noci normálně orientovat podle hvězd a podle přístrojů a musí prostě doletět někam. Bombardák, no tak ten normálně samozřejmě musí se navigovat a musí určit cíl, všechno spočítat, všechno tohle. A profesoři z Univerzity Karlovy, tehdy to nebyli blbci, dneska už jsou tam halda blbců. Protože byl jsem na jedné přednášce, já jsem to tam normálně před tom aulou, jsem se zvedl a řekl jsem, že normálně takový hovadiny jsem neslyšel ani v dětství a že to, co přednášejí, takže jsou největší nesmysly a vlastně úplně dělají de facto z těch lidí debily. Byl jsem 5 let NDR-tikové jako zaměstnanec na vysoké škole a můžu sám potvrdit, že mnoho vysokoškolských kantorů, kteří tam jsou pravděpodobci. Povím příklad, když se tam nebudu bavit, takový technický příklad. Jsem tam dělal kuteřinu a když jsem nastoupil, tak se tam byly takové záležitosti typu pane Beru, potřebuji pomoc, takový počítač, stavte se u mě, vyšel ten patře místnost, já nevím, 400 něco a to čekám. Já tam přijdu a pedagožka, že já nevím, PhD, FGR a tak dál, tak mi dá do jedné ruky psa, dal suchku, prohlužovačku a do druhé ruky mi dá lampičku. Řekne, prosím, potřebuji zapojit vlastně lampičku. Když se na ní dívám, zkoumám, jaký školy má asi tam za sebou, říkám, počkejte, jak tomu dobře rozumím, vy jste mi zavolal, že chcete zapojit výpočetní techniky, nějaký počítač, tak co mám tedy zapojit, co mám udělat? A ne, no, tak abych ji zapojil, to, co mi jako předává do ruky, to znamená to obsat lampičku. Tak jsem si chvilku říkal, jestli si dělám legraci, nebo jestli to si vážně. Tak říkám, a takhle ne, říkám, podívejte se, já jsem informační technik, jo. Přišel jsem sem tam za ten počítač. Vy jste mi dal do ruky nástroje, které jsou pro elektrikáře. Já se obávám, raději ne, abych vám něco nezpůsobil, raději byste si zaplatili, zavolili se raději elektrikáře. Takže jsem ji odmít, pochopitelně, protože takovou kravinu přece jako já vůbec nebudu řešit. A odvolal mě, a když jako naštvaná, tak mě vyhodil, pak mě zavolal tenkrát šéf, taky, že mám průser, že musím rychle k němu, že to budu řešit. Jsem tam přišel do prvního patra, říkám, co se děje, a on jako vážně, že on tam byl ještě s dalšími lidmi, jakože vážně, a ty jsi udělal toho, chvilka na pětě, a on se začal strašně, ten SSB, a ta ženská je úplně blbá. A to tam poznáš po těch letech, že on se 90% lidí jsou tady úplně blízen. Jako přeci to dobře, perfektně, ale už to prosím tě nedělej. Jo. Takže jsem takové lidi jsou, nebo byli před nějakými 12 lety, na pedagogické fakultě. A když se dnes podívám, co tam dnes vyučují, dneska po této době, co tam docela chvíli za lidi, s jakými obory. No, já jsem musí zjistit, jako Jakub Janda, z evropských polnot a podobně. Tak to nemá, prostě tohle šťávu. Já normálně zakonstatuju jednu věc, jak jste řekli o té lampičce. Taky jsem kdysi byl prostě, já to nevím, 20 let, v nějaký kanceláři. Přišel jsem tam a teď tam přišel dotyčný náměstek nějakého ministra, nebo co, já nevím, co to bylo zač, nějaký poradce, myslím, že to byl poradce. No a zmáčkl knoflík, aby se rozsvítil lampičku. A já jsem se tam takhle podíval a vidím, že šňůra je vytažená, ne?
a ona to nesvítilo, ale ta šňůra byla prostě natažená takhle a tam to bylo vytažený a ono to nesvítilo. A zmáčkal jednou, po druhý, po třetí, tak jsem mu říkal, no musíte chvíli počkat, tady máte strašně dlouhý kabel normálně, prostě než ta elektrika dojde, ne? Já mu vůbec nenapadlo prostě se podívat na tu zásuvku, jo? Tak ve finále normálně jsem šel, sklonil jsem se a pěchal jsem to tam, tak to začalo svítit. Jo, ale prostě sežral to i s navijákem normálně takovou dekravinu. Že prostě dílka kabelu odpovídá normálně časovému rozmezí, to znamená, že to je 5 minut, než ta elektrika tam doběhne. Takže, to no, než to tam přenesou. Takže prostě tady tohleto skutečně se člověk setkává a jsou to poradci. A nebo CDčko do diskretové mechaniky se snažili nacpat. Taky dobrý. A nebo USBčko, že mám USBčko, tak jo. Kabelu myši, dvojkový myši, prostě USBčka běžně. Jo. To bylo pořád něco. To, takový jsi, máme moudra, no. Ale prostě. To dokázali dělat opravdu jenom tyhle vysokoškolsky vzdělaní pedagogové, protože co tam byli, nebo doktora, když dokonce si mě tam zavolal nějaký doktor, co tam měl, to byl student, jo, v podstatě. A to samý, to bylo zase, to byla třeba taková učebna, tak my se tam 5 let řešili. To bylo vlastně jenom tohleto, žádný instalování, instalování aplikací, tyhle, že takhle XPčka, že musíte ty věci, OK, to tam bylo, ale většina těch případů byly takové nesmysly. No, speciální pedagogika, katedra psychologie, jo, katedra matematiky. Dneska kalkulačka, nebejt kalkulačka, tak prostě nespočítá to nikdo. Jo? A já když jsem chodil do školy, sakra, může to dost dlouho, no, tak jsem musel normálně jaksi z hlavy nebo si to spočítat. Jo, kalkulačky jaksi neexistovaly, jo. A musel jsem si to spočítat, a sakra. Jo, takže... Co k tomu dodat? No, nakonec nás tam odce všechny vyházeli. Z toho peďáku. Vyhodili na vyhoditelného, jeho vedoucího. Tady tam měl dlouhodobý problémy s kapitulou informačních technologií a v podstatě se tam dostala k moci děkanka. No a jak to tak bývá, tak se tam natahala rodinu. To takový jako hrdej. To je vlastně jeden z vedoucích, co jsem měl, jeden z málo, nebo snad jediný, než jsem vlastně začal podnikat a než jsem začal se věnovat vlastně žurnalistice a podobně, kterým nešlo, kterého jsem si vážil a vážím do dnes. To byl opravdu dobrý člověk. A to byl taky, to byl ten inženýr, ale oni jsou vydělali. Já znám, samozřejmě to není o titulech, titul většinou znamená pouze to, že někdo zopakoval názor jiného kantora, kterému se to líbilo, tak mu dal titul. To není o tom, že ten člověk má nějaké vzdělání, to vůbec nezáleží. Ta titul s tím nemá nic společného. Pokud vlastně si udělám vlastní výzkum, vlastní studium a potom půjdu ke zkouškám a řeknu kantorovi něco, co se mu nelíbí, ať to může být sebe větší pravda, tak to prostě neudělám. No, mám takového vlastně kamaráda, který 15 let se snažil dokončit vysokou školu a má tam jednu. Na Andyši, kterou vlastně nejde, ale perfektně anglické, zahraničí do Anglie pořád, je učitel v základní škole, vlastně druhé stupně, a oni mu to nedají. A on vlastně studuje, on ví, že tu školu nedokončí, ale je tam kvůli tomu, aby mohl zůstat dělat profesi učitele, protože profesi učitele v dnešní době může dělat buď vlastně člověk s diplomem, anebo nějaký člověk s maturitou, ale musí být ve stádiu studia. Je jedno jak dlouho, ale musí. Takže on vlastně paradoxně na to, jak bere zoufalý plat na základní základní školy, kterou má nějaký Tomáš. To říkal, ano, to je vytečný, to myslím, že učitelé dobře vědí, jak to funguje, spousta z nich, tak na základě toho, jaký máte na ten plat, tak ještě si musí platit vysokou školu, všechny semestry pořád okolo. Takže jen vlastně nezbývá vůbec nic. A žije na jedním bytě, a když se zeptám, jaký má vybídky do budoucna, tak mu řekneme, já to můžu řešit, já jsem tak v prdeli. Že se mě na to ani neptej. Já prostě, jak bude, tak bude, na duchu vůbec nemyslím, protože to prostě nejde. A já jenom jednu věc, když se bavíme na tohle téma, já mám dceru, mám dva kluky a dceru, když už teda, jo, já tomu říkám, jako, že to je přechodné období budoucí tchýně, jo,
ale jako pálí to, protože od první až po devítku měl jsem jedničky. Dokonce i schování, což já neměl, když jsem byl já ve škole. A když teda začala dělat střední, tak zase ona dělala za kachlíkárnou na Čtolou, tak tam, tak zase od vrchu dolů za jedna. A teďko už chtěla teda práva. Já říkám, zajdi si normálně na rektorinu, protože my to máme tak nějak, já jsem nemohl jít na školu z toho důvodu, že můj otec seděl v Jáchymově, že poznal jednoho komunistu, který byl gestapák, tak ten ho dotlačil normálně, nejenom jeho, ale víc normálně tohle, tak se de facto dostal do Jáchymova a strejda to potom tahal ven. Ale to je láska jiná, takže tím pádem já nemohl na školu. A jinak v rodině dost doktorů, jinak de facto po staletí nějak my jsme jako pocházím víceméně z rodiny šamanů, čili normálně vlastně léčitelů a tak, co jsem léčil ještě lidi do operace srdce, od té doby jsem ztratil vlastně ten výkon, že některý ty lidi jsem léčil. Ale to je otázka jiná. Holka udělala vlastně tady tu vysokou školu a chtěla jít na práva. Perla je, že ona byla de facto na tom seznamu dlouhým, který byl nějak 6000 požadavků jako na to, tak ona byla osmá. Samí kluci, ona byla osmá, samí kluci až 86. byla další holka a už byly holky, kluci a tak dále, ale ona byla mezi těma osmá, no to je do desítky, což myslím, že žádné blbec to asi nebyla. Přesto se nedostala na práva. A jak je to možné, protože na vysokou školu, na práva a na všechno, prostě se platí, takže i ti kluci, kteří normálně neprošli, byla i v Plzni, jo, já byl jsem osobně tam s ní, že si mi tam dovez a dal ne. Já nikomu cestičku dělat nebudu, musíš se prorazit sám. Takže jsem ji dovez autem a tady si to zařiď, nebyla přijatá. A ten kluk, který prostě neměl šanci normálně tady to udělat, tak najednou se dostal na školu. Po roce nějak ona nastoupila, jo, v dalším kole, další rok, tak se dověděla, že vlastně položili nějakých 200 tisíc. Takže to jsou fakta, o kterých se nemluví a de facto takovéhle věci se skutečně dějou. A potom... Ano. Takže normálně vlastně tady tohleto se dostávají k moci zase lidi, kteří mají IQ třeba 100, 120 maximálně a holka, že má nějakých 160, 170 IQ, čili to pálí, jo, tak v ten moment je za debilka, jo. No, oni totiž kromě teda peněz, protože tady, tam takové lidi chtít, jo. Oni potřebují vlastně tady tyhle ti... Užiteční idioty. Užiteční idioty, ale hlavně vlastně ta justice je de facto tak skorumpovaná, že vlastně tady je vidět, že i ty školy na to, protože to zase dělají, kdo? Právníci. Kdo tam bude vyučovat? Instalatér? Jistě ne. Takže v tomhle směru zase je vidět vlastně, od jaká je skorumpovanost vlastně té naší justice. Jo? A to je úplně neuvěřitelný a takhle vlastně to jde vlastně od doby vlastně od toho 48. Ta korupce radostně kvete do současnosti. Takže to už je takový propletenec, jo, že všichni tady ti děti, kteří adepti, kteří by mohli skutečně být přínosem pro stát, jo, tak se nikam nedostanou z toho důvodu, protože je tady mohutná korupce a nikdo je netrestá. Nikdo. Na co potom tady máme ústavní soud? Na co potom tady máme právníky, vlastně, který no, úplně zesměšňují všechno? Třeba ta Naďová, kdyby to bylo skutečně v demokratické zemi, tak by dostala 20 let bez pardonu.
No a Nečas. Všichni by přišli o majetky a Nečas normálně, že tady toto ještě, že vlastně to udělal během své funkce 50 let. Tak potom, kde jsme, oni dostanou podmínku. A tamhle člověk namaluje pajduláka v autobuse a dostane několik let natvrdo. Jo? Zabavit, ano. Exekuci. Exekuce a zabavit mu normálně prostě kvartýr, všecko možný. Čili, jestli si někdo myslí, že tady jsme jako v dobrým státě, ne. Tady je strašně dobrý národ. Jako, my jsme Slovani, ale tito normální lidi jsou tak úžasně dobrý, že doposavat tolerujou tady tyhle ty lotry, že nenakopou někam. No, ne, ale především neví. Oni spoustu věcí neví, nebo jsou úmyslně debilizováni mainstreamovými médii, školstvím, v úzovkách moderním, manipulovaným. Vším. Třeba tady to, co jsem... Především po listopadu děti. No ty už úplně, ty jsou naprosto vygumovaný. Ty mají opravdu dost. Stačí se podívat na demonstraci třeba, která proběhla s Jirkou Černohorským s těma letěma dětma, kterých tam bylo asi 80%, je to tak roku zpátky, kde v podstatě on vystoupil, bavil se tam o válce v Sýrii, o Sarimu a tak dál, a ty děcka, co tam na ně vystoupili, jakým způsobem reagovali a podobně, to stačí. Na to je potřeba se opravdu podívat. Jo. To je neskutečný, ale co já tady před sebou mám, jo? Já normálně, že vás předuším, nakousli jste šturáky, jako tohle. Dobrá. Já jenom ještě jsem vlastně nedokončil no. S tou vzdělaností. Mám znám spoustu lidí, kteří mají vysokoškolské tituly, jsou mezi nimi inteligentní, kutřívní, jsou mezi nimi úplný hlupáci, a pak mám tam spoustu, třeba mám kamaráda, nějaký Richard, a ten má základní školu, vyšel jenom základní školu, měl vlastně problémy s těma předmětama, a jestli je někdo filozoficky nadaný nebo má něco v hlavě, tak je to právě on. To je člověk, který je od rána do večera zavřený v knihách. Ale v odborných knihách, my když spolu jdeme třeba jednou za půl roku, se jdeme podívat nějaký jako zajímavý film, protože mi oba dva mám rádi sarkazmus a šipeniční humor, takový jako intelektuální humor. Takže něco ve smyslu prostě 8 různých, no, mám rádi třeba Quentina Tarantina v některých věcech, no různý věci, různý film. Tak vlastně v rámci těch, on si vždycky sebou nese nějakou výchli. To je kniha, má třeba 600 stránek. Jo. A když se na to podíváte, to jsou básně, to jsou verše, jo. To jsou vlastně nebo informace historický knihy čte. A nejenom jakoby ty systémový, ale on si vyhledává i alternativní informace, takže si přečte historickou knihu třeba z druhé světové války nebo první světové války na vnitří, pak si jde jinou knihu, jinou verzi, teď si to dává dohromady. Ten člověk vlastně vesměs on je úplně vyřízený, sedí vlastně doma u počítače věčně, buď, anebo si čte tyhle ty knihy, chodí do práce, dělá vedoucí vlastně ve skladu, je to nadmíru inteligentní člověk, ale nikdy nevystrkuje rušky, protože vlastně má svý představy a ví, jak to vlastně v tomhle tom systému chodí. Tenhle člověk by vlastně někam vedno začal být tady mohl klidně střelené přednášet o tom, jak se věci mají, ale mohl se, že by byl velmi rychle zlikvidoval. Ten člověk, který má základní školu a nebudu říkat jeho jméno. No, já nebudu říkat taky jeho jméno, měl jsem kamaráda, on to posávač je, už jsem ho neviděl malinku 50 let, ale furt nějaká ta stopa vlastně je. O co jedná, tady tenhle ten kluk vlastně nám opravoval jako doma televizi. Já jsem přijel ze školy, z učiliště, ze školy. Jsem přijel a on byl u nás. Tak na mě koukal, říkám, co tady děláš? On pál, no tady... Prý vám nejde televize. Ty jsi tady doma? Říkám, no, já jsem tady doma. Protože on bydlel, my jsme se slyšeli jako kluci úplně někde jinde, takže on nevěděl, z který vesnice. Takže slovo dalo slovo, vydám, ať to funguje. Dobře. On z té televize vystříhal mraky věcí. Tenkrát byly ruský televize, naše taky byly, ale těch bylo pomálu. Ruský televize tak vystříhal. Překopal to a on ji odlehčil asi o 5 kilo. No jo, jenže televize normálně měla malou obrazovku,
tak matka potom kupovala asi za 20 let, protože ona normálně chodila i mrvére, normálně, bezpečně, 20 let, normálně to makala, to ale... To už ale překvazíme k technologii plánovaného zastarávání, kolik uvítkáme. No, ale on normálně prostě to úplně zjednodušil, udělal prostě, že ta televize fachčila. A tento člověk, tak jsme se dostali k sobě, jsme dělali chvíli vedle sebe, tak povídá, počkej, uděláme si nějakou srandu. Tak vytvořil z tranzistorů prostě rádio, tranzistorový, jenom si z toho udělal vysílačku. A tenkrát byly policejní vysílačky, tak to byla Volha. A v tom byl měnič a všecko možný, takže to vážilo nějakých 150 kg navrch. Jiný auta to nemohli mít než ty Volhy kombi. No tak on udělal tady ten přístroj, udělal si anténu a proháněl policajty normálně, které byly 20 kilometrů od nás, tady tímhle tím malým parchantem. Sežralo to teda plochý baterie dost, jo? Bylo to s určitou spotřebu. No, nebudu chodit kolem horký kaše. Vynalezl očko, to je kamera na rameno, kterou de facto nepatentovali, protože on zlepšil radary, takže potom se dostal do výzkumáku a tady to očko, tohle a firma Sony si na tom postavila, protože se to dostalo na výstavu a nebylo to patentovaný. No dobře, takže nějaký zbohatník tady byl. No a výsledek byl ten, že jeho děti jsou radary Tamara, a tady ty děti, které vlastně Američanům normálně říkali, kde jsou ty jejich aeroplány, a ti se úplně zhrozili, že jak je to možné, že o tom vědí. Tak tohle to je furt jeho práce. Takže já chronologicky vím, kde on pracoval a co dělal. A přitom tenhle člověk, když se chtěl podepsat, tak měl jazyk normálně v nose a povídá, Arudo, jak se píše tohle, když se měl podepsat. Ale počítat Pico Faraday, Nona Faraday a různý tady tyto, to byla pro mě španělská vesnice. On nakreslil schéma na rádio, který povídám, udělej mi nějaký schéma, já si chci postavit randáček. Pár škrtů, tohle koupíš. Tak jsem si to normálně nakoupil, vyrobil jsem si rádio normálně, jak vyšít, akorát krabici jsem měl de facto od nějakých, já nevím, z plastu splácaný. Takže to byla kapacita úplně nepochopitelná, jo. Takže tady v tomhle národě nejsou blbci. Nejsou. Naopak máme velmi chytré lidi a já si vážím takových lidí, jo. Bohužel člověk dost zakopává o dost blbců. Oni se furt nějak množejí, ale právě na takovém místě, jako je vláda. A tam, kde jsou peníze. A když jsme nakousli o těch študákách... Tam se samozřejmě člověk nedostane. Nedostane, ne. Nevím, to tam zbořeme. Já jsem studoval také ekonomiku. A to už je 50 let zpátky. Já to nedodělal tenkrát, říkám, dělal jsem tam vysokou školu. Otázka jiná, ale že to jsou de facto základy. Byl jsem párkrát v televizi, tak normálně třeba jako v tom kotli, jak má i ta Jilková, tak tam to bylo kolikrát nablití, ta ekonomie a všechno, de facto, když to bylo... S Jilkovou ono je chrysla dostanit. Ano, takže... Se zaměřil opravdu na ty blbce, maximálně se sledovanost. Vůbec nejde o to, co tam je. Co tam je, naprosto ne, to je divadlo. Čím víc kontroverzních lidí, čím víc prostě problémů, čím víc hádek a podobně, tím lepší pro lidi. Jsou postavení dneska na podobí seriály, často. Já tam vypěnil normálně pěkně, když tam začal mluvit, já nevím, jak on se jmenoval, zahradník nebo jak, ekonom, všechno, tak v tom jsem tam běh vypěnil. Jak si může plíst inflaci s deflací a tak dále, což úplně to jsou základy. To už je, já nevím, 5 let zpátky možná. Jo, že bych přidal do záznamu právě zdroj toho pořadu, že by to našel. Normálně jednalo se de facto, když se de facto Singer de facto
naši měnu zablokoval, naopak zhodil dolů, jo? To znamená devalvovali. Místo normálně, aby upevnil, jo? Tak místo deflace použil normálně inflaci. Inflace normálně, prostě úplně všechno postavili na hlavu, aby udrželi vlastně ekonomiku, což bylo hodně podivné a je to podivné do současnosti. Jo? Normálně, no to nebudu řešit, ale když jsme nakousli ty študáky, tak já jsem dělal taky s člověkem, který se jako rozhovořil, že studoval, já nevím, na nějakého stavebního inženýra, který ho nedodělal, protože byl vykopnutý, odejítý, z toho důvodu, že tam byl vlastně za prachy. A to bylo na něm vidět, že prostě chytrosti nějak neoblíbá, ale vzpomínal na dobu vlastně 48. na rok 48 a rozpovídal se vlastně, jak to bylo. Protože od těch chlapů jsem viděl, že údajně se mělo jednat o svržení Beneše. No tak jsem byl zvědavý, tak se začal vyptávat, jmenoval se nějak Forst. Tady ten pán, ale to je jedno, to už je pase, protože on byl starší podstatně ode mě, takže ten už určitě je někde v kytkách. No a on rozprávil, že když přijal Beneš, prostě vláda skončila normálně jejich, jak se tomu říká? Ne, oni normálně položili vlastně vládu, to znamená, že tak on to přijal, demisi. Tak když to přijal, tak normálně oni byli tak z toho rozvrkočení, že najednou chtěli dohnat lidi do ulic. Ale ty lidi, kdo by šel vlastně na jejich ochranu, když všichni byli zloději? Kdo dneska bude bojovat za Kalouska? Nebo za Nečase, nebo prostě za tady tyhle ty? Když jsou to největší zloději? A tohle přesně bylo, ale tohle vesměs národ ví, že jsou to všechno zloději. A kdo jich dostane do ulic? Jenom vlastně jejich normálně souznivci, který vlastně z jejich partají nebo tohle. A tohle se přesně stalo v tom 48. Tak to došlo tak daleko, že vlastně tady ti děti ze zoufalství šáhli po študákách. To jsou blbci. Jim se nakuká cokoliv, a něco se jim přislíbí a je to hotovo. Nebo dobře mluví. A dobře mluví. Vypadají. Dobře vypadá jako třeba ten Schlafenberg. Hmm. Jo? Ten je naprosto inteligent, já že? Já znám pár lidí, že jsem se psal na dobu právě o tom, o Kalouskovi studenti vlastně, nebo sokolistovali prostě pro děti vlastně. A volili Kalouska jenom proto, že dobře mluví, dobře vypadá, že se s tím jako nemazlí, ale jestli tam s čím se nemazlí, o čem dobře mluví a co je na něm teda pozitivní, co dokázá tak nevím. No a právě tady to se stalo, že oni de facto šli rychle, de facto aspoň na ty študáky, takže ohromný tenhle den. Že prostě nátlak, aby se normálně dostali... Programování vlastních mas. Tak, a normálně, aby prostě zničili Beneše. A co se nestalo? A co se nestalo? Stalo se ta věc, že už tady byly vytvořeny lidové milice, tak nastoupily lidové milice a policie. Policie, jako v tom 48. To byla ochrana prezidenta. A tomu se říká puč. Čili normálně komunistický puč. Že oni šli svrhnout prezidenta, který tam byl normálně legální cestou, demokratickou cestou zvolený, tak a oni ho jdou svrhnout a on se vlastně postaví národ jako policie s pomocí těch lidových milicí, který vlastně ochraňovali majetek státu, jo, tak najednou zabránili tady tomu puči, že žádný prezident se svrhávat nebude. Jo? A tady ten
se rozpovídal, že vlastně dostali nějaký, každý nějaký bakšiš a šli do toho. Jo, to byl študák. Na postupně normálně vypad, šel k lopatě, protože prostě na to neměl a na další úplatky potom, jak si už se nekoukalo, protože už ti profesoři a tak dále už se báli. Jo, aby prostě to vedení té školy, aby taky nevlítli. Tak už prostě ty úplatky jak si přestali fungovat. Takže dost tady těch lidí bylo odejito z toho důvodu, že nepoložili úplatek. Kdyby v současnosti se báli tady ti v justici nebo kdekoliv, kde berou ty úplatky, tak normální lidi, kteří na to mají, myšlenkově, IQ a tak dále, protože IQ není patent na rozum. To je jenom vlastně dobrá šance něco pochopit, vycítit, to znamená dobrý naučení. Jo? Tak v ten moment by se do toho dostalo zase dost dobrých lidí na ty studia. Co to se potom stalo, že začaly normálně vlastně už fungovat takové ty věci, že se dostávali na ty školy docela rozumní lidi. Takže máme tady ještě z těch let, jako víceméně mýho věku nebo staršího, jo, že vlastně už dostali to učení té školy kvalitní jako výuku. Jo, že se nemuseli hnát, ale změnou režimu, jo, tak normálně, když se už kouká spíš na prachy, než na vědomosti, tak se všechno zmrší. A tohle se přesně stalo. Dneska, kdy zavadíte slušného doktora? Mí předci, ty se tam kroutí jak ventilátor. Jo? Protože jeden z mých předků, ten dělal kdysi srdce. A na jeho výzkumu a na jeho práce vlastně já mám operované srdce. To znamená, mnoha lidem jako pomoh. Jo, a kolik je tady takových lidí skutečně novejch, který něco ovládají? Jako třeba Pavko nebo tady tyhleti. To jsou prostě páni doktoři. Jo. Ale kolik jich tady máme teď? To je hrůza a děs. A v ten moment vlastně je to i na bázi vlastně právním. To znamená, dneska nezáleží, aby... Ale to dneska doktorů dost problém s těmi farmaceutickými firmami, lobby... Všechno, ale jako... Sám jsem byl přesně některou farmaceutický reprezentantky s doktorem, která vlastně reprezentantka poučovala doktora o tom, co má nabízet, co má prodávat. Za to, jak jste byly různý výhody, typu dovolený, nebo i peníze na prkno, protože vlastně kvalitní doktoři, ale proč je nezaplatí? Tady jde zase otázka. Ne, ale celkově, kam mizejí ty finance a tak dále? Proč vlastně nemáme šanci normálně zvýšit? To je otázka. To je... Na tohle to se, když se zeptáte prakticky libovolného ekonoma, tak vám na to odpoví různými chytrými hláškami, ze kterých se vlastně nic nedozvíte, protože vlastně vystudovaný ekonom, většina z nich nezná principy ekonomiky, principy tvorby a funkce peněz. Tady doporučím jednoho ekonoma, jmenuje se Petr Děžek. No, já vám řeknu svoji verzi. Ten tomu rozumí. Ne, tady je vlastně potřeba pochopit princip, proč ty peníze nejsou. Třeba začneme u úvěru. My si půjčíme milion korun. Příklad, jako, nebo řeknu dva dneska na hypotéku. A co se stane, když si chceme půjčit 2 miliony korun? Jdeme do banky a banka ty 2 miliony korun nám vytiskne nebo přidělí na bankovní účet, takzvaně z ničeho. Prostě si jenom tak nakreslí, vydá nám z ničeho. V tu chvíli máme 2 miliony korun. Ale ta banka chce u nás úrok, to znamená třeba milion korun. Takže my vlastně za těch 30 let, kdy to bude splácet, nebo 20, to je úplně jedno, pomocí vlastně úrokového systému, tak jim musíme vrátit 3 miliony korun. Ale problém je, že ten 1 milion korun už nikdy nikdo nevytiskne. Ty neexistují, ani nemůžou existovat. Ty prostě banka nevyrobí. Takže my tím
že splatíme, nebo že se snažíme splácet, nebo vůbec veškerými pohyby peněz, tak se účastníme takové finanční podvodní hry, kdy nepřímo ožebračujeme někoho jiného. Protože jak ta banka dostane zpátky ten svůj milion korun, který neexistuje? No jedině tím, že někdo bude nucený prodat část v úzovkách svého majetku, něčeho svého, v úzovkách svého, protože vlastně vše, co tady je, tak je společné dědictví lidstva, nás všech, nikdo nemá nárok si nárokovat, nebo nikdo nemá právo si nárokovat něco, tohle je moje, taky tam nesmíš, a tady se jsou pravidla, to by nemělo. Ale abych se vrátil k tomu, tak vlastně ty majetky, které si neseme z minulosti, taky musíme prodat, změnit je za peníze, a to je ten milion korun, který vlastně vrátíme té bance, takže my vlastně bance dáme, banka nám nedá nic, a my vlastně dáme nějakou hmatatelnou podobu. A tímhletím vlastně přerozdělováním těch, je to velmi jednoduchý systém, tímhletím přerozdělováním těch majetků, nebo těch prostor, nebo čehokoliv, tak se obohacují ty oligarchové, to znamená ty vlastníci těch bankovních korporací, na Rockefellerové, To je jedna věc. Ale já to řeknu ještě trochu jinak, jo? Jo, to je jenom tohle. A vlastně hrubý domácí produkt, jak víme, tak je určitým ekonomickým ukazatelem fungování státu, nebo jako v uvozovkách prosperity státu. Jenže zvyšování hrubého domácího produktu možná podle nějakých názorů ekonomů pomáhá státu, ale velmi to poškozuje lid. Čím vyšší je hrubý domácí produkt HDP, čím vyšší nebo je inflace, tak tím hůř se mají lidi, tím rychleji se rozdělují nůžky mezi bohatými a chudými a ze středních vrstev se stávají chudí lidé. Ty peníze vlastně nemůžou se vrátit nikdy zpátky. A teď já vám řeknu ještě jinou věc. Představte si... My nemůžeme splatit své dluhy národní, to není možné. Představte si, že my tady máme třeba fabriky, jako jsme měli fabriky. Dobře, fabrika něco produkuje, vyrábí, a v ten moment vlastně co vyvážíme? Práci. No jasně, to je zase problém globalizace. Tohleto. My vyvážíme práci a v ten moment vlastně to jsou naše prachy. Teďkom situace je taková, že kdokoliv v tomhle státě pracuje, tak platí daně, to je jedna věc, a veškerý výdělky a všechno vlastně postaví si třeba kulnu pro prase nebo prostě garáž, tak vlastně zůstává tady, kupuje tady cihly, všechno možný, zůstává tady. To znamená, že okamžitě dává práci zase národu, to znamená, to všechno zůstává tady. Situace je taková, že v ten moment veškerý, tak jak jste mluvili o tom, tak když si vyváží práce, tak normálně vlastně státu vznikají různé pohledávky vůči jiným zemím, který to platí. Platí se to normálně teda jako za komunistů, tak byly ty peníze krytý skutečně zlatem, takže se vrátilo ve zlatě. A situace je taková, že zánikem veškerých továren my práci prakticky nevyvážíme. Co vyvážíme, jako tu práci, tak to už je vlastně pro zahraniční firmy a v ten moment vlastně ty peníze se tady neinvestujou, ty se investujou doma, oni si léčejí své neduhy, zvyšují si životní úroveň, ale na úkor nás. To jsou vlastně a průser je ten, říkám průser, ať je to normálně, jak je průser, je ten, že tady začali normálně vlastně propagovat místo, aby navyšovali českým lidem, aby brali do práce, tak tady začali normálně propagovat, že začali brát včetně Jugoslávců a včetně normálně Ukrajinců sem. Ten moment, ten Jugoslávec nebo Ukrajinec, v ten moment, když tady pracuje, tak samozřejmě on tady nemocí investovat, on potřebuje podpořit rodinu. A ta rodina normálně prostě je na Ukrajině, nebo tamhle v Kosovu, nebo kdekoliv, tak v ten moment se stane co? On ty peníze český nepotřebuje. On potřebuje měnitelnou hodnotu, to znamená dolary, marky v tehdejší době, nebo prostě dneska už euro. Takže v ten moment stát, když on je chce tady ty dolary, tak se tady vymění.
ale stát musí nějakým způsobem ty dolary, nebo to euro, nebo prostě cokoliv měnu někde koupit. V ten moment, normálně Česká banka musí nakupovat valuty a musí je nakoupit, aby měla teda na výplatu tady těch peněz, na refundaci do cizí země. Takže se vlastně zaniklo de facto zlatý fondy. To jsme tady měli, tak de facto Klaus de facto rozprodal. Výsledek je ten, že tím pádem, že my už nemáme zlato, ale stále se nakupujou tady tyhle ty fondy, protože furt tady je nějaký zahraniční dělník a furt se to potřebuje refundovat, tak se zadlužuje. Toto je vlastně základ vlastně zadlužování tohohle státu. Jeden z nás. A to není sranda, ono to nedělá pár milionů, ono to dělá hodně bilionů. Jo? Takže tady toto, tím otevřením pracovních míst, tak bych nechal postavit ke zdi některé tady ty ekonomy a postřílet. Protože to bylo v té vlasti zrada. Jo? Místo, aby... A teď další věc. Když tady podporujou zahraniční firmy, tak zase je tady gól ohromný. Ta firma je tady, že nemusí platit určitou dobu daně. Je zbavená tady tohodle. Jakmile po určité době, tak ona změní, ona tady zůstane. Ale ona mezi tím změní majitele. To znamená, mění, normálně dá se před jméno firmy nějaký logo, jako jižní normálně, a to jméno, já nevím, Buranov, se to jmenuje, tak tady dáme jižní. Už je zase na určitou dobu, že nemusí platit daně. A teď další, aby se tady údajně zaměstnávali lidi, aby se vytvořili místa, tak se tyto firmy ještě podporují. A čili to je všechno levárna naší vládě, naší justici a všechno to je záměrně udělané. Takže oni normálně na tom bohatnou. Na tady této situaci. A přitom by to bylo v podstatě jednoduché, místo podpory tady těch různých odměn, tady těmhle těm firmám, ty finance vzít a tady si postavím, když bude dobrý záměr, tak tady si postavím malou automobilku, zaměstnám určitý počet, ale bude být naše normálně 100% účast, to bude Česko, no, český. Dobře, ale to bychom nesměli být v Evropské unii, to bychom nesměli se podle toho, to bychom tam nesměli být ty lidi, kteří tam máme. Jo, to samozřejmě. No, to je otázka. To se v monetárním systému v takovém stavu vznikáme. Ale pozor, tohle může klidně vytvořit. Může. Tohle stát může utvořit, může být v Evropské unii, ale já jsem proti, protože to je největší podvod. Jo, takže může si to i v této situaci ty finance, místo podpory nějakých zaměstnaneckých míst, kdy si normálně v Hranicích na Moravě začali budovat firmu na výrobu obrazovek. Já jsem se rozesmál, říkám, to snad není pravda. Kdo si uvědomí, kolik kádmia, kolik veškerých tady těch tady zůstane, těch nečistot, tak to je katastrofa, to je strašná zátěž pro normálně náš stát. Kdo to potom bude čistit? Oni to dělají záměrně, tady se to vyrobí a vy se potom zblázněte s tím vlastně, co vám tady zůstane. A já jsem psal na tohle články, proč normálně jim to dovolili, proč teda nepostaví fabriku, normálně teda na obrazovky, ale už normálně na ty plochy, čili na, jak se tomu říká, LCD, nebo jak systém. Potom by to bylo řešení, ale starý systém obrazovek, vybudovat fabriku, která má největší zátěž na kádmium, na tady tyhle ty hrůzaděs. K videu přiložím dokumentární filmy z principy, jak to funguje a co to tady tak je, abychom to tady zbytečně rozebírali, diváci se potom můžou podívat přímo na ty filmy. No a jak jsme prvé jsme se bavili o těch študákách, jo, že vlastně byli placený. Tomu jsme 40. Nezdá se vám to podobný? Neziskovky. Normálně prostě
třeba oni normálně jdou čtudáci na Albertov proti Zemanovi, proti tomuhle. No to je nehorázný, já bych okamžitě rozpustil vlastně celý ten kádr normálně těch profesorů. Protože ti profesoři, ty mají pracovat pro stát a jsou jmenovaný prezidentem a oni jdou proti prezidentovi. Prezident, jelikož byl volený přímou volbou, čili demokraticky, tak má normálně možnost jmenovat profesory, současně jmenovat ústavní soud a tak dále, ale když je má možnost jmenovat, tím pádem má taky právo odvolat. Ale otázka je, jaký je záměr? Jaké jsou příčiny, jak se děje? Zeman je jeho cílem to dělat? No, já si myslím normálně, že Zeman má normálně došpinavý prsty z minula. No, hlavně, co jsem četl knihu, Toto je naše země, Zemanu, i když ono se to neříká, že to je kniha od Zemana, tak on tam má životopis a v životopisu má uvedenou privatizaci bank. Já si myslím, že tohleto bohatě stačí. Aby normálně šlapal tak, jak oni pískají. Tohleto bohatě stačí na to, že by takhle člověk určitě neměl být prezidentem nebo zacné. Ale nikdo z nich... Privatizace bank, to si asi lidi neuvědomují, co to znamená privatizace bank. Lidi si vůbec neuvědomují, co znamená privatizace jakýhokoliv podniku. Protože jestliže se zprivatizuje, tak normálně vlastně ty finance okamžitě jdou do nějaké privátní kapsy. A v ten moment je to pryč. A jestliže normálně příklad, jestliže já bych byl jako v této situaci, žádná cizí banka by tady nebyla. Tady bude naše. Státní. A jestliže normálně máme elektrárny ale a je pozor, tam... Pozor, lidi jsou dneska schopni říct, že to přece je, že Česká národní banka je státní, což ale není pravda. To není pravda. Česká národní banka spadá pod Evropskou banku a Evropská banka spadá pod FED. A... Což je vlastně spojený státní banka. Ano. A tady je víc takových podvodů normálně a vlastně... Je FED. A jsme zase u oligarchů. A proto normálně bych tady udělal jednu banku a to by byla naše, a to by byla státní a řízená skutečně státem. Jo, čili to, kdo udělal vlastně tady ten podvod, by měl sedět a hodně dlouho. Ale pořád jsme u té příčiny úrokového systému. Dokud existuje úrokový systém, tak se nikdy nemůžeme vymanit z těch problémů, jak jsme vidět, na tom člověk bude už a už. Zkoušel jste třeba přemýšlet nad změnou celého socioekonomického systému, to znamená vlastně vlivem informací, technologií, které máme v dnešní době k dispozici, přesně proti globalizaci, naopak žádná globalizace, centralizace, ale decentralizace, vlastně zrušení peněz, zaměření se spíš. A tak nad tím jsem přemýšlel taky, ale normálně to je na hodně dlouho, na dlouhý hodiny vlastně povídání a je to dost i pro laika nepochopitelné. Je to složitá situace, to je... Ale takhle složitost. Ono je složitý to pochopit v době, kdy vesměs ještě nemáme tak nějaký velký problém a nechceme se tím zabývat. Ale v době, kdy ti lidé už si zažijí ten svůj ekobiosociální tlak, že se dostali do nějaké neřešitelné situace, což vlastně je případ stále více a více lidí, třeba kvůli třeba, když zmíním bezdomovectví nebo exekuce, Havel a podobně, což je vlastně jeden podle mého názoru musím říct. Nahlas podle mého názoru, raději uvést toto slovo, protože jinak bych mohl mít žalován, což je takový hezký systém, takže podle mého názoru je jedním z těch, kteří tato zapříčinili, my si můžeme se podívat na jeho sliby, které tady byly před jeho zvolením, a potom skutečné, co se skutečně stalo a nestalo. Tady vlastně ani nemusím říkat podle mého názoru, protože na době CZ tak mám uvedených asi 13, teď asi 11 nebo 13 prohlášení Václava Havla, které se nezakladaly následně na skutečnosti. Takže teď, s čím jsem to chtěl spojit, to mě teď samozřejmě vypadlo, to se mnou často ne. Jo, tak pro spoustu lidí je to nepochopitelné nebo obtížně vstřebatelné, to o čem se tady bavíme nebo můžeme bavit. Ale ty lidi, kteří už vlastně nemají co ztratit nebo málo co ztratit, který se třeba nemusí smálo justice, pochopitelně, který už mají nějaký problém, tak teprve v té chvíli je
jejich čas, kdy se ty lidi už úplně odepíšou, že to vlastně stají v tom ulici na krabicáku a podobně. Pak je tady jistá tendence, že ty lidi uráže nadal, že jsou přes smrtě, že nechtějí pracovat a podobně. Není to pravda, 90 let jsou studie, že se na internetu prostě chtějí pracovat. Studie jsou jednoduchým způsobem, se to dá zjistit, stačí udělat nějaký sociální experiment, kdy budeme, to se stalo, to jsem viděl před rokem na YouTube, zkusím najít zdroj, kdy kluci oslovili zkusku bezdomovců a řekli, že víte se, dám vám 300, když mi umejete auto, jdete do toho nebo ne. Ptali se na hlavní nábraní v Praze, ptali se Braníku, ptali se různý bezdomovců, no, 9 bezdomovců 10, do toho šli. To myslím, že to dělají na Stream.cz, myslím, že to tam zapakovali taky tyhle kluci. Teď si vzpomněl jméno. No, to je jedno, já to najdu, ale budu zdroje pod video. Musím být zdroje pod video, aby se lidé na tom můžou dívat, ty zdroje ještě jsou. Takže to není pravda, lidi chtějí pracovat, ale nemůžou. Takže našim lidem, jak jsme se tady bavili, berou práci cizinci. Což je ale pochopitelné, my se nemůžeme zlobit ani na ty cizince, protože ty cizinci jsou úplně vyřízený, jsme vlády východní země, že Ukrajina, Bělorusko a další, prostě oni utíkají za lepším, jste tak jako naši Češi. Z Běloruska ani ne, ale z Ukrajiny. Ukrajina. Z Běloruska normálně, když jako ty se tam mají podstatně líp ještě v Bělorusku, než jsme tady my na to. No ne, ale tam jde o to, že ty utíkají za prací za námi, kvůli vlastně svojí ekonomické situaci, kterou tam mají. A my zase tady v České republice, tak utíkáme zase za prací. Ne, ale Běloruska, právě, že jsem se setkával tady. Tady tam je v tom systému, v tom monetárním systému, ne v těch lidech. To není v těch lidech, to je normálně v systému, který vlastně vznikl, takže tady normálně vlastně si dost podnikatelů, rádoby podnikatelů, ale to jsou spíš podnikavci, aby ušetřili na lidech, jako na čím větší zisky. Ale není se čemu dělat, ani to není špatný. Ale aby, tak normálně vlastně chcou samozřejmě na tom vydělat, ale všechno tady to jim vlastně otevřelo vrata, normálně stát, ten systém státní, otevřel vrata, normálně, tak si klidně doveďte normálně, jenže v Turánu vlastně ten systém státní podřezává ostatním lidem, co znamená národu, životní úroveň, včetně normálně podřezává větev, to znamená, že v životě se nemůžeme dostat na stejnou formu západu, nebo kde každý vidí vlastně to strašné bohatství, my se tam nemůžeme dostat. Ono to degraduje i tam, protože když si vezmeme dvě strany, peníze dělají peníze, čím víc máme peněz, kupujeme nemovitosti a podobně, tím víc se nám a rychleji hromadí, proto jsou ty oligarchové čím tím exponenciálně bohatší a bohatší, tak je to i obrácení. Čím chudší jsme, tím do většího problému se řídíme. A to, že vlastně Ukrajina nebo ty východní země, tak tím jsou problémy velký a ty tam stále horší, tak jsou problémy teď my, ale ty problémy budou i na západě. Že to je otázka času a v podstatě díl to bude trvat. Přesně tak. Takže teď jde o to, co se stane, jestli to necháme tak, jak to je, budeme degradovat dál, to znamená, že vyčerpáme přírodní zdroje, protože tohleto, my tady řešíme politické věci, ale už se nikdo neptá, v jakém stavu jsou vlastně přírodní zdroje planety, země, co máme k dispozici, jak to používáme a tak dále. No, český stát je na tom, kdy se to veme podle... Když jsem dělal z Nemský podzemí taky a tam jsem dělal s chlapama, jo, který dělali za války. Ono nejde o to, který stát kolik čeho má a dokáže užitkovat. Tam jde o to zabývat se vlastně těmi ložisky veškerých přírodních zdrojů, který máme. Ale právě já bych na tohle téma chtěl mluvit. Prostě dělal jsem tam s chlapama. My jsme dělali z Nemský podzemí, takže tam byly takové kuriozity, rarity, které normálně málokdo, byli z toho normálně všichni dost jako vykulený, jak vlastně ti naši předkové to udělali. Tak jsem tam změřil jistý normálně průduch a vzal jsem si normálně klacík a šahal jsem prostě, ošahával a zjistil jsem, že ono to je nějakých, já nevím, budu kecat. Nějaké 22 cm naprosto přesně, vyvrtaná díra. Z vrchu byla taky, ale nebyla normálně ta díra, jako že by byla průchozí normálně, že byste viděli světlo. To ne. Byla přesně těch 22 cm, z vrchu taky, pak to bylo jakoby koleno a teď to bylo propojené, mezi tím bylo nějak 2 metry. A teď samozřejmě, že se pozvali nějaký odborníci z Prahy,
A tenkrát ty kamery v 60. letech jaksi nebyly takový, aby se tam dostala kamera, když dneska je kamera normální, která má třeba 3 mm a je to kamera. Jo, co si budeme povídat. No a tehdy normální kamera, no to bylo strojovna. Tak to dostávali, dostali to de facto nějakou tu kameru speciální, která byla v tehdejší době drahá, tak je dostali a změřili normálně i za tím rohem, tak to bylo přesně stejný, normálně těch 22 cm i takhle a takhle. To znamená propojený. Jak to mezi tím udělali? To nikdo nepochopí. Takže žádní blbečkové tady nebyli před těma 600 lety nebo něco. Furt nějaký systém na to měli. To už je zase záležitost ochrany patentů a schovaných technologií, které jsou na té dispozici. No ale to je otázka, teď jsem odbočil. A právě dělal jsem tam s chlapama, který dělali vrty na příkaz Němců. Takže dělali vrty normálně všechno možné, protože hledali naftu. Protože když se likvidovalo, vlastně přišli, že se na ten Kavkaz nedostali, tak Turánův Führer potřeboval někde najít naftu a vědělo se, že na Moravě nafta je. Tak se hledali zdroje a dělali se vrty i kvůli materiálům, který by se tady dali najít pro říši. To znamená různý, jestli tady není náhodou mangan. To oni ho svůrně potřebovali. Takže se dělali vrty na všech možných. Takže tady režim je de facto na, jako česká kotlina. To je de facto strašně bohatá věc, protože tady údajně měl spadnout nějaký meteorit před nějakýma milionama lety, ale tím, jak vlastně dopadl, tak do určité hloubky prostě, jak se zapích, tak normálně to je zlato, všechno možný, přesně drahýho kamení a různých takových, jako včetně zlata, stříbra, no prostě všechno možný nerostných prvků. Takže tady sedíme de facto na dole, ale to patří lidem tohoto státu a ne jednotlivcům. Jo? Já bych to možná nazval, že ano, patří to lidem tohoto státu a ne jednotlivcům, až to povýšíme dál, tak to patří lidem obecně, jako lidem, jako člověku, žádným vládcům nebo lidem samozvaným elitám. To patří národu. Třeba hodnota zlata. Jo. Zlato, jediná hodnota zlata je, že je vynikající vodič. Ale to je všechno. Žádný nic věc, víc. Nic víc. Nějaký, my jsme si to zvolili jako vlastně formu směny, učili jsme tomu nějakou hodnotu, převádíme to na peníze, ale to jsou vlastně... To je stejný vlastně, to zlato je ale pro mě... Ale tím strašným způsobem plýtváme a hráme. Ale to zlato je stejným způsobem pro mě de facto jako jo, jsou papírové peníze. To je vlastně jenom uměle vytvořená normálně cena je, toho papíru. No. Jinak nic. Přesně tak. A proto říkám, že zlato bylo jeden z prvních hodnocených kovů. Stejně tak, jak bude poslední, než si to vidíme. No, takže vlastně je potřeba se spíš zaměřit taky na ty zdroje, které máme k dispozici, protože až dojdou, tak potom teprve začnou ty skuteční války. To už nebudou války o moc a o, já nevím, na vládu a o těžby a podobně. Pak to budou války o zdroje. Ale ty války už se vedou. Vedou se. Normálně. Spojené státy. Začali 11. tam začali dřív, ale 11. září byl takový zajímavý milník toho. Od vzniku Spojených států. Tak oni nejsou ve válce nějakých 25 let. To je 25 let, oni neválčili. 25 let, to snad ani není, to je snad jenom 23 let. A jinak celou dobu vedou války. A když si vemete, ať to bylo normálně kdekoliv, jakkoliv, tak někdo říká, no, oni normálně tam skutečně jdou nasazovat demokracii. Já jsem říkal, jakou demokracii? Teď normálně oni mají litium. Afghánistán má čistší litium, než normálně mají v Nebrasce nebo v kterém státě. Oni mají nějaký výtěžnost, mají de facto, že musí vytěžit nějak 20 tun, ale v Afghánistánu tam vytěží normálně 1,5 tuny a mají stejné množství litia. Ne, Afghánistán je litium. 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 Afghánistán nemá ropu. Ale v podstatě jakýkoliv zdroje.
A všude, kde se zapíchli, tak vždycky něco je. A veškeré tady tyhle ty svržené věci, protože Američani mají tiskárny na peníze, tam ty rotačky kmitají, to sviští. No a jak bude normálně Kadáfi a všichni tady tyhle ti chtěli, že budou platit zlatem, ať platí zlatem, že jejich papíry nás nezajímají, no tak ho jednoduše zavraždili. Ať je to Husajn, ať je to Kadáfi, ať je to kdokoliv. Jo, takže taková situace je. Přesně tak. No a ať mi někdo vysvětlí, že tady normálně my skončíme nějak dobře. My máme také lithium. A nejenom lithium, tady je toho opravdu, my sedíme na, pomalinku by se dalo říct na sud střelného prachu. Protože zlato, veškerý ty drahý kovy, který tady máme, tak ty tady jsou. My tady celá de facto pomalý Jižní Morava a všechno možný, tak to je na lignitu. Jo, a všechny tady tyhle ty, včetně ropy, která tam je. No to se máme vědět na co těšit. Jo, takže to je, náš stát je opravdu strašně bohatý, jako co se týče, právě my právě jsme pro ně lukrativní. Teď normálně vezměte vlastně, že tento stát jako takhle, tak my jsme vlastně úplně pomalinku nejpřednější výspa Slovanů. A Slované byli normálně kdysi v Kolíně, u Rýna. A všichni prostě postupně vytlačili, vyhubili, vymlátili Germáni a ostatní národy. Tak kde jsme potom? Teď to je boj proti Slovanům. Jo, získali jejich zdroje. Teď Angličani přímo prohlásili, jak je možný, že Rusko normálně prostě si sedí na zdrojích a nepustí tam ostatní státy. Co ono je to opravdu, já nevím, jestli úplně proti Slovanům, spíš bych opravdu řekl, že je to všechno zatížený tou maximalizací zisku. Že dneska lidi už úplně kašlou na to, kdo je, tam je jenom o prachy. O moc, o prachy. To je... Skutečnost je taková, že skutečně to je tažení proti Slovanům. Ať to berete, jak berete. Když jsem byl chvíli v Rusku, tak tam jsem se byl, dělal jsem tam chvíli, byl jsem tam víceméně zašitej, protože jsem tady měl s tou policií nějaký problémy, firma STB a tak, a to řešit nebudu. Tak normálně přímo tam byl jsem v lese, kde zůstaly de facto jenom komíny. A já jsem si neuvědomil, byl jsem tam na houbách, že já jdu přes minový pole. A ve finále, když jsem viděl rozbitý hakl, z kterého tekla munice, protože ty bedny už byly natolik žnilý, a normálně devítkový střelivo do samopalu, do pistolí, jo? Že se takhle teklo. A teď jsem tam viděl některé ty kosti, tak jsem bystřil, zježily se mi vlasy, a cupital jsem tam, kde jsem šlapal. Tehdy jsem si všiml, že jsem překračoval normálně rezavý stopy drátu, miny. A s těma lidma, když jsem se tak rozpovídal, tak oni řekli, my skutečně nevíme, kolik nás bylo, kolik nás zahynulo. Protože tady nebyla jako sčítání. A byl tenkrát bom, takové, že se strašně narodilo dětí, takže bylo běžné, že měli 8-10 dětí. Jo, a Němci vyvražďovali vlastně tyto národy a ty děti samozřejmě ty šly první. Takže to byl největší grázlovina od Němců, od toho vlastně oni šli proti Slovanům. Takže někdo uvádí, že jako celkově zahynulo nějakých 60 milionů druhá světová válka. A nějakých prej 27 padlo jenom Rusů. A ve skutečnosti normálně zahynulo těch Rusů. Oni, jako ty lidi, kteří trochu byli fundovaní, jako věděli, jaká bije, a bavil jsem se s nima, tak říkali, máme takový podezření a jako takový údaje, neúdaje, jo, prostě, který my si můžeme myslet, ale nám uvádějí de facto jenom tady tohleto číslo, těch 27 milionů, ale nás zahynulo přes 50. Jo? Takže to potom, když se člověk dovídá takové věci, že tady v tom hrobě leží normálně 80 dětí, jo? A de facto 80 dětí a normálně bylo to 9 rodin. To je dost podivný. Jo?
A ty vesnice některý vůbec neobnovili. A těch vesnic neobnovili asi na 300. O samotách ani nemluvě. Takže to bylo skutečně tak proti Slovanům. A my jsme poslední výspa Slovanů, ale už taková víceméně sparchantila, protože když se to veme, tak kdo měl Žížalíka, ať to byli Italové, ať to byli Němci, ať to byli Rusové, ať to byli Švédové, ať to byli Francouzi, tak tady zanechal nějaký potomky. Takže my jsme takový národ, nenárod, jsme sice Slované svým způsobem, ale tím vlastně, že bylo hodně takhle probraní krve, tak jsme de facto natolik normálně inteligentní, že naše inteligence je kolikrát podstatně vyšší, než je evropský průměr. Jo? Což je skutečně pravda. A co k tomu dodat dál? Prostě to tady má obdobu. Tady tohle všechno. A dalo by se normálně polemizovat o dalších a dalších věcech. Měl jsem na jazyku taky teďkom ještě něco a to jsem tak nějak trochu zamluvil. Jo. Nevadím, že to nechat na příště, už teď jsme přepadli, jednak máme 10 minut do konce baterky, takže baterka se za chvilku vyčerpá a jednak už to máme nějakou hodinu 30, bylo by řečeno, že lidé se neradi dívají na pořady. To musíte prostřihnout. V žádném případě. To zůstane tak, jak to je. A pokud se na to lidé budou chtít podívat, nebo se nebudou chtít podívat. To záleží na nich. Já z toho nebudu dělat hodiny a půl, 20-minutový, nebo jak mají lidi rádi, 4-minutový materiál. Ne, to by nemělo normálně ten... Vlastně. Tady nebude střih ani jeden. A na to právě já se zaměřuju, snažím se minimalizovat jakékoliv střihy, aby byla zachována autentičnost. Nedělám to jako mainstreamová média, nebo může se stát, že to střihnu třeba stane nějaká chyba nebo nějaký přeřeknu něco takového. Ale já se snažím, aby tam nebyly ty střihy, aby lidi měli zaručenou autentičnost, aby si mohli cokoliv ověřit, aby nebylo řečeno, jako právě bývá třeba ve zprávách různé televize, nebudu nic zmiňovat, protože jich je většina mainstreamových, kterých funguje zvláštním způsobem. Opravdu zvláštní způsoby. Zvláštní způsoby. Takže ať si to lidi hezky si podívají sami, no a nebo ať se nepodívají sami a jinak, zůstanou u ostatních. Jinak pro diváky jenom taková zajímavost. Já jsem normálně tady tohleto, aby si někdo nemyslel, že prostě to, co jsem napsal, tak ať si každý myslí víceméně, co chce. Ale informoval jsem normálně, včetně komunistů, to znamená, ať si to přečtou, jo, kdo má máslo na hlavě. A současně jsem to poslal do ČTK. Viděl jsem. Současně jsem to poslal do televize Barandov. A současně jsem to poslal třeba na ústavní soud Brychetskýmu přímo, aby věděl normálně co a jak. A ještě to chci poslat normálně na brněnský ústavní soud, ať táhnou všichni od koryt, ať normálně si najdou třeba lopatičky a jdou si hrát normálně, na co mají skutečně. Oni nemají vůbec na to soudit národ a lidi, když to nedělají poctivě podle ústavy. A spravedlivě, protože každý metr má normálně vlastně počet centimetrů. A co jsem chtěl ještě říct, tak bych chtěl říct, že de facto znám historii, si myslím, celkem slušně. A třeba normálně, proč některé národy nenechají dopustit na své vedení. Třeba Napoleon, když jsem byl ve Francii na pozvání od asociace jisté, tak tam, když se špatně mluví o Napoleonovi, tak si člověk koleduje o předržkovné. A proč? Je to v podstatě jednoduché. Když byla francouzská revoluce, tak Francouzi vlastně něco vymysleli. Něco udělali. To znamená vlastně ten národ okamžitě začal uvažovat.
trochu jinak. A francouzská akademie věd vlastně udělala, protože oni měli celkem asi 18 rozměrových prvků, na co měřili normálně jako látku, nebo tak jako tržní a všechno možný, tak to udělali tak, že vymysleli metrický systém, že ten byl platný pro všechny. Metry, litry a tak dále. Takže my podle toho jedeme. Co nám teda nefunguje, co nepoužíváme, tak to je M tvrdé I, M, čili mim. Jo? 10 mimů je 100 kilometrů, čili do Brna z Prahy je to 20 mimů, čili 200 kilometrů. To se nevžilo, ale jinak všechno se vžilo. A co je jedna věc, že akademie francouzská dala tady tohle. Současně, co dala, tak to je justice. De facto ještě asi 60% všech zákonů, které fungují, tak jsou vlastně z francouzské, vlastně vymyšlení Francouzema, který převzali všechny národy Evropy. A to je taková zajímavost. Současně Francouzi zrušili nevolnictví a všechno, proto šla normálně valná většina, ať to byli Poláci, ať to byli Němci, Sasové, kdokoliv, de facto do války normálně proti Rusku. A proč šlo proti Rusku? Protože to byl spojenec Anglie. A Anglie, proč šla proti Francii? Protože se báli, že se to přenese k ním. A jak de facto fungovala gilotina ve Francii, že všichni potentáti šli normálně pod gilotinu, tak toho se tak báli, že normálně prostě poslali kdekoho, jenom aby tady tenhle ten systém zlikvidovali. To bylo de facto, jako máte normálně komunismus a kapitalismus. Já bych možná spíš nazval socialismus. Ale jako nikdy nebyl. Ale prostě oni tomu říkají na západě, že tady je komunismus. Říkají tomu chybný komunismus. Což je blbost. Ale normálně prostě to je takový boj mocenský, aby se jim to tam nedostalo. Tohle přesně bylo francouzská revoluce a tohle. A teď další věc, třeba Rusové. Zkuste tam mluvit o Stalinovi špatně. Já no, si myslím, že nám to brzo skončí, už tam nejsou ani minuty, takže... Tak Rusové, proč normálně vlastně Rusové? Nedají se dopustit na Stalina, ale ono to je jednoduchý. Vlastně ukončením první světové války, a vlastně potom nejenom první světové války, tam potom byla občanská válka a proti vlastně vetřelcům, který vlastně tam vtrhli, včetně Čechoslováků, protože to byly české legie, které fungovaly proti bolševismu. A v ten moment vlastně se stala ta věc, že to Rusko bylo natolik vytrancovaný, že jediný, kdo potom to Rusko postavil na nohy, aby byl soběstačný, tak byl Stalin. Jo? Protože to bylo de facto, oni měli, byli de facto úplně na kolenou po těch válkách. A on dokázal za těch 18 let postavit Rusko na nohy, že se dokázal ubránit té mohutné síle proti Německu a za Německem stály veškeré západní státy, to znamená obsazený, včetně Československa, zbrojili, krmili Němce, Francie, zbraně, Holanďani, zbraně, Dánové, zbraně, všechny státy. A taky. Peníze. Finance. Finance. A oni to dokázali Rusové ustát. Takže na Stalina, když řeknete špatně v Rusku, tak si koledujete. Každý národ má svoje. A když řeknete v Německu o Hitlerovi, tak se budou šklebit, ale přitom řeknou, že to byl nejlepší Führer, který vlastně byl. Protože oni měli všechno. Samozřejmě z jiných zemí. Od nás, z Francie, v chlast, všechno. Já vám děkuju za vyprávění. A můžeme pokračovat někdy příště dalšími tématy. Uvidíme, co všechno z toho, co jste poslal našim skvělým médiím, pozůvkám našim odvysílají nebo odprezentují lidem tak, jak by měli. A myslím, že... No, veškeré údaje, které jsem tam dal, tak jsou vlastně z pamětníků a já to jenom hodil na papír. To je všechno. Děkuji vám. Naschledanou. Naschledanou.
Vážení diváci, natáčení, zpracovávání a vydávání pořadů České nezávislé televize je nesmírně časově a finančně náročné. Četnost a kvalita naší práce se přímo odvíjí od způsobu a výše vašeho proaktivního zájmu. Vězte, že bez vás to dlouhodobě nepůjde. Proto pokud naší činnost shledáváte za alespoň do určité míry společensky prospěšnou, zvažte, prosíme, svoji podporu. Pomoci nám můžete ve formě vlastního aktivismu, například založením a provozováním třetího kanálu, anebo alespoň finančně, byť drobně, pravidelnou vámi zvolenou měsíční částkou. Za jakoukoliv pomoc děkujeme.